Opravdu ne. Je ti dobře? Jo, posunula jsem se blíž k ohni. Posun se ještě kousek a budeš na druhé straně. Jo? Lepší? Jo, ale nejlíp je doma ve vlastní posteli. Jo, to chápu. Salem mi teď připadá tak vzdálený. Jo. Ale pořád ještě slyším Romana, jak na mě řve. Když utečeš, tak to potvrdí, že jsi vrah. Ale ne, jenom ti chtěl pomoct. Jo, ale to neznamená, že si nelezeme na nervy. To jsou bratři. Kdo pro tebe hodně znamená, tě taky hodně rozčílí. Jo, rozumím ti. Máš taky bratra? Ano, mám bratra. Ale už jsem ho dlouho neviděla. No, to je škoda. Ale až se s ním setkáš, bude tohle všechno už dávno za námi. To doufám. Česká nezávislá televize.